Krásný den. Vidíte, že jsem právě na místě, který je prostě nádherný. Já to ještě takhle ukážu. Je to prostě úžasné místo, kam mě Bůh zavedl. A chci něco říct ohledně mladých lidí, protože je to skupina, která mě nějakým způsobem utkvívá v srdci. Ve smyslu tom, že si uvědomuju, jak jsou ztracení a ve své podstatě bezradní, i když navenek to dávají najevo velice obráceným způsobem. Třeba arogancí, výsměchem, naopak nějakým jakoby takovou tou, jakoby, jak to říct, že oni jsou nejlepší oblečení a nejlepší boty, nejlepší telefon a kamarádi, ale ono to tak není. Ono to tak není. Pod tím vším. A víme moc dobře, že za tím vším, za tím marketing, za tím je televize, reklama. A oni vidí, tak to chtějí. Prostě potřebují pořád nové věci. Tohle všechno je Satan. To je všechno Satan, který ukazuje na to, co vlastně oni mají chtít a oni to chtějí, protože oni jsou pod tou vládou jeho. A on je nevede do života, on je nevede, on je nemiluje, on dělá všechny věci pro to, aby je zahubil. Zahubil a víte co, já jsem se teďka setkala s několika situacemi, které mě k tomu přivedly, k tomuhle zamyšlení. Za první, to bylo moje návštěva a rozhovor takzvaný oficiální když jsem studovala sociální pedagogiku na Masarykově univerzitě, tak jsem se v dubnu teďka zastavila za známým na OSPODu, na sociálce a měla jsem s ním rozhovor, protože jsem potřeba do projektu zjistit něco o šikaně v dnešní době, jak ta šikana, jako vidí on jako kurátor mládeže. Víte, co mě řekl? Velice zajímavou věc. Řekl to, že v současné době ta šikana jako takový to, že někdo zmlátí, nebo mu prostě něco berou a tak dále. Prostě šikana, která byla dřív, už není. Tohle vůbec neřeší sociálka teď. Dřív to řešili. A on řekl, teďka já tady řeším jedinou věc. A to jsou sebevraždy. A proto mě to téma hodně oslovilo. A oslovilo mě to ještě z mnohem víc důvodů. Za první, kdo mě znáte, víte, že se celý život jsem někde mezi dětma. A teď vemte si, že když člověk se snaží prostě pro ty děti vlastně dělá a prostě nějakým způsobem je vede k tomu životu, i když já jsem tenkrát Boha ještě neznala, ale teď vidíte ty úpadky vlastně, vidíte to. A já jsem si toho všimla i na podzim, když jsem učila a v zimě, kdy jsem v Brně učila na základní škole a viděla jsem tam ty 7, 8, nebo tady tyhle ty skupiny holek, které byly v pubertě a které tyhle ty věci vlastně ventilovaly nějakým způsobem. Viděla jsem holku, která v té své tichosti vlastně stála úplně opodál a nikdo si ji nevšímal. A viděla jsem holku, která strašně vyzývavě oblečená, prostě takový tričko, který zakrývalo pouze prsa, nic jiného. Tak samozřejmě kluci za ní pálili, prostě všichni. A to jsou různý extrémy. Ale co je nejdůležitější, je to, že tyhle mládež je teď ovlivňovaná mobilama, je ovlivňovaná internetem a sociálníma sítěma. Oni nemají ty opravdové už vazby. A jsou strašně zranitelní. Všichni, puberta je velice zranitelné období. Víme to všichni. A co se děje? Prostě na sociálních sítích je velice, ale obrovské rozbojelá kyberšikana. A ta kyberšikana, my si o tom ani neumíme představit. My si neumíme představit, co to znamená, když nějaká, 13letá holka nebo 12letá se zamiluje a do tomu svýmu klukovi nebo kamarádce pošle nějakou fotku, která není úplně
kde jakože zveřejnitelná. Neříkám, že musí být úplně nahá, ale může být odlehčená. A teď si vemte, že se pohádají tyhle ty dvě kamarádky, nebo se rozejde s tímhle hochem, protože samozřejmě tyhle ty lásky jsou velice krátkodobý. To není láska, to je samozřejmě jenom zamilování nebo nějaký okouzlení. A tenhle člověk tu fotku vystaví na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, kdekoliv. Tak to tu holku nebo kluka prostě dokáže psychicky totálně odrovnat. Oni si neví rady. To je ta situace, kdy ty lidi si neví rady. Oni zalezou, prostě jsou osamoceni, najednou vidíte, že jsou zamlklí, nebaví se s nikým. Ač to nedají najevo, prostě je to strašně těžký. A je se toho moc. A ještě další otázka je, že nejsou prostě, opravdu nemají ty kamarády živý, jako, jak to říct, offline, prostě fyzický. Opravdu ta doba je zaměřená na sociální sítě a na přátelství tam, ne na opravdový život mezi lidmi. A to všechno způsobuje právě sebepoškozovací myšlenky, sebevražedné myšlenky. Zatím vším je ďábel, Satan. A jak z toho ven? Samozřejmě je potřeba prostě mladým lidem sdělit evangelium. Říct jim, že to, co teď vidí jako bezradnou a že vidí jako bezvýchodnou situaci, že má východisko, že Bůh je tady, že čeká, až ho ten dotyčný nebo ta dotyčná uvidí. Že jim promění život tak dokonale, že to starý vůbec už nevzpomenou, to, co bylo. Ale že najednou budou cítit radost, naději, vděčnost, pokoj. Že prostě najednou se všechno v jejich životě obrátí. To udělá Pán Ježíš. Stačí ho přijmout. A další věc, co jsem chtěla ještě říct, proč mě k tomu přivedl právě k mladým a mluvím o mladých, je to, že jsem se setkala s jedním mladým člověkem, který v 18 několikrát se pokusil o sebevraždu. Je to člověk, který ho znám a opravdu tohle člověka dostane úplně moc. Když vidíte, že prostě někdo takový tak úžasný mladý člověk, plný naděje, plný budoucnosti, plný života, chce skončit život. A když jsem se ho ptala, víte, on vlastně nevidí smysl života. V čem? Ono takový ty povrchní pozlátka, právě ty mobily, oblečení, partičky, to je povrch, ale pod tím je prázdnota. A když se sesype něco z toho povrchu z nějakého důvodu, ať je to i třeba práce, peníze, může to být cokoliv, může to být vztah, může to být cokoliv, tak prostě najednou ten člověk se dostává okamžitě dolů a padá. A to využívá Satan. To využívá. No a pak jsem se seznámila s člověkem, který se pokusil o sebevraždu jinak. Je mu 22 a 17 studoval zdravotní školu, chtěl být zdravotní bratr. Seznámil se s holkou a ta otěhotněla, takže on jako vzorný, opravdu jakože vzorný budoucí otec přestal studovat a začal se o rodinu starat. Po 3 letech skončil na psychiatrii, kdy si chtěl vzít život. Když jsem se ho ptala, proč, řekl, že měl tolik starostí, že pořád přemýšlel, co a že to nezvládl. Víte, ale on je tady prostě Pán Ježíš Kristus. A já jsem toho tak plná, toho štěstí a radosti z něho, protože on říká, všechny starosti vložte na mě. Já to žiju. Já vlastně, protože vím, jak to je, jak Pán Ježíš mě v životě ty situace řeší, který já bych v životě nevyřešila a mohla bych si hlavu roztrhnout přemýšlením. Tak prostě Ježíš tohle vyřeší. On je Pán pánů, král králu. On je pánem toho všeho tvorstva, celé země. Každý problém dokáže vyřešit.
Je to zbytečný, já v tom vidím takovou potřebu s tím něco dělat, že aspoň jsem si řekla, že teď udělám tohle video a řeknu tu úžasnou zprávu, že Bůh je tak dobrý, že miluje tak tebe, každýho miluje tak moc, že svého jedinýho syna za tebe vydal a nechal ukřižovat. A Ježíš, který zemřel, on na svém těle nesl i ty tvoje problémy, i tu tvoji nemoc, i tu tvoji chudobu, utrpení, všechny problémy, které ty teď cítíš. On ji na sebe vzal, on ji měl na svém těle, když byl ukřižován. Všechno to tam zůstalo na kříži. A teď, když tomu uvěříš, když uvěříš tomu, že Ježíš zemřel i za tebe a že třetí den vstal z mrtvých a je vyvýšen a vyzdvihnut na nebe a sedí po pravici Boha Otce na nebesích. A tam je to tvůj přímluvce, který se přimlouvá za tebe k Bohu a všechny problémy tvoje dokáže vyřešit, dá ti věčný život, že ty na věky budeš s ním, nebudeš nikde, kde to je škaredý, kde to je prostě strašný, ale budeš jenom v nebi s Pánem Ježíšem. On tohle všecko, když v tomuhle uvěříš, tak a přijmeš ho za svého Pána a řekneš: Pane Ježíši, já věřím, že jsi za mě zemřel na kříži. Já věřím, že jsi na sebe vzal všechny moje bolesti, všechny moje problémy, všechny moje utrpení, chudobu, že jsi na sebe vzal všechny nemoci a bolesti. A že jsi že jsi smyl svou krví všechny moje hříchy a viny, které jsem doteď měl. Já v to věřím. Když řekneš dál, že věřím, že jsi vstoupil třetí den, že jsi byl vzkříšen a vstoupil si na nebesa. Když řekneš, že ho přijímám, Pane Ježíši, tebe za svého Pána a odevzdávám ti svůj život. Toto stačí říct. A řekni ještě, že přijímáš i Ducha Svatého, protože Duch Svatý, ten Ducha Svatého ti pošle a on Ježíš. Dá ti ho a ten tě naplní a povede tě. A vždycky ti ukáže tu správnou cestu. Vždycky ti ukáže východisko. Vždycky ti ukáže, kde je to dobře. Kde tě Bůh chce mít. Protože Bůh má pro tebe plán. Není to rozhodně to, aby se strápil. Není to, aby se radoval z nějakého iPhonea. Nebo z nějakého, já nevím, z něčeho, nějakého výstřelku módního. Ne, Bůh má pro tebe plán. Protože Bůh tě stvořil proto, abys oslavil jeho jméno a proto, abys měl život a měl z ho v hojnosti a měl z ho věčný a měl z radost. Ježíš přímo říká: musíš mít radost a musíš mě odezvat všechny starosti. A já ti dám všechno, co potřebuješ ke svýmu životu. Víš, v té chvíli, když přijmeš Ducha Svatého, když to řekneš, přijímám Ducha Svatého, je Pán Ježíš tě s ním naplní, tak ty zažiješ něco nádherného. Staneš se novým člověkem, novým stvořením, protože tvůj duch už bude vyměněn. A to starý, to, co bylo, to, čím se třeba teď trápíš, nějakýma proviněníma, vinama, co ti kdo kdy řekl, že jsi provedl špatnýho a někdo ti něco vyčítá, ať jsou to rodiče, kamarádi, učitelé, známí, sousedé, nadřízení. To všechno bude pryč v tu chvíli. V tu chvíli je to všechno pryč. V tu chvíli je to všechno pryč. A ty jsi nový, jsi vítěz v Ježíši. A tvůj život bude úplně jiný. Věř mi, že kdybych já to tak nežila a nezažila, tak to tady nebudu říkat. Vždycky jsem si uvědomovala, že když o něčem mluvím a někomu něco říkám, tak tomu musím prostě věřit a musím to opravdu žít. To bylo pro mě hlavní měřítko něčeho, co říkám lidem. A když jsem o tom vnitřně přesvědčená a žiju to, tak prostě jsem schopná a potřebuju to říkat těm lidem. A tak to říkám tobě. Takže to udělej. Vyznej,
že jsi uvěřila v Ježíše a přijmi ho za svého pána, učiň ho pánem svého života a přijmi, otevři se přijetí Ducha Svatého. A to je všechno, co potřebuješ udělat. A pak si třeba vezmi Nový zákon a čti si evangelium. A pak uvidíš, Bůh tě povede. Že pak už je to prostě, pak už nebude nic nemožné a nic ztracené. Budeš mít velkou naději a budeš mít radost. Dostaneš víru a do svého srdce dostaneš víru a dostaneš lásku. A dostaneš trpělivost a dostaneš všechno, co potřebuješ. Všechno proto, aby si žil opravdu ten naplněný, krásný naplněný život, který teďka třeba bys chtěl a myslíš si, že ti to dá právě nejlepší nějaký tablet, počítač nebo něco zvenku. Ne, to ti to nedá. Dá ti to Ježíš. Ten tady proto je a proto zemřel. A zemřel za tebe, i za tebe. Zemřel za všechny. Takže to je to evangelium. A ty pak už přijmeš to vítězství a budeš žít uzdravení. Budeš žít zdraví, vítězství Ježíšovo. Protože Ježíš je vítěz, Ježíš je vítěz. Prostě ten přemohl satana. Satan nad tebou má moc jenom do té doby, než přijmeš Ježíše. Pak už nad tebou moc ztrácí. Protože pak už ty si přijmeš Ježíše do svého srdce, máš ho v sobě a si věříš si v Kristu, Kristus je v tobě a Satan už nemá absolutně žádnou moc. Satan má moc pouze pro ty lidi, kteří tohle nevidí ještě. Proto dělám tohle video. A dělám to jak pro teenagery, tak pro jejich rodiče, tak pro všechny, kdo to slyší. Chci říct tuhle úžasnou zprávu a že Bůh se o svý boží děti, o svou boží rodinu postará. Takže se jenom rozhodni a udělej to. Rozhodni se a udělej to. Budeš mít všechno. Bůh tě uzdraví ze všech nemocí. Bůh ti dá peníze, kolik budeš potřebovat. Bůh ti dá všechno. Nebudeš nikdy si muset půjčovat, nebudeš muset nikdy být bez nějakých důležitých věcí, bez bydlení nebudeš. Vždycky bude o tebe postaraný. Bůh se o tebe vždy postará, je to tvůj táta. Tvůj táta. Je to táta. Bůh je můj i tvůj táta. Ten nejlepší. Ten nejlepší na světě, protože je to Bůh. Je to prostě dobrota, láska, on je věrný, on je dobrý, on chce pro nás to nejlepší. A ve své lásce, prostě když ty půjdeš a potom budeš žít to, co on ti dá do srdce a ty to budeš dělat. Haleluja, tohle je to, co přesně Bůh chce a bude oslaven Bůh a budeš oslaven i ty. A prostě haleluja, pak budeš se radovat a jenom radovat. Budeš cítit a vnímat pokoj. Všechny okolnosti v tém životě se budou měnit prostě, protože ty budeš změněnej. Tak uvěř a přijmi to. Jako já jsem to udělala. Haleluja. Amen.